Dobrý večer všem fanouškům hokeje. Sport 5 má pro vás další sondu do mezinárodní soutěže EBEL. Tentokrát vám nabízíme zápas znojemských Orlů proti Gradcu. Utkání můžete sledovat také na Playo TV. Pro Znojmo Graz není úplně oblíbeným soupeřem. Letos bilance vzájemných zápasů je zatím 1-1. Graz se navíc chce odrazit od dna tabulky, nebo lépe řečeno od předposledního místa. No a motivace hráčů rakouského celku je tedy určitě velká. Zápas nám začal Znojmo v tradičních červených dresech v první třetině, tedy zprava doleva. Domácím ta přesilovka moc nevychází, ještě se nedokázali dostat do útočného pásma. Teď Bořuta zatáhnul kotouč a může vypálit a dává gol! Tak to je skvělý start pro Znojmo. Antonín Bořuta to vzal na sebe. Obránce teď posílá a domácí dovedení. Odešla zadevkou na Petra Puchera. Bořuta. Rána tečovaná a je to 2-0 pro Znojmo. A byl to Jan Lattner, který tečoval ten kotouč. Tak Podešva. Není to úplně důležité, nejdůležitější je, že Znojmo vede 2-0. Petr Pucher, přechod přes modrou se nakonec povedl. Petr Pucher ještě připravuje šanci pro Podešva. Ten dává fantastický gol. Tohle byla nádhera a znovu Petr Pucher ještě vymyslel tu přihrávku. A Podešva byl úplně sám a před Tomášem Heneklem. A další velká příležitost. Koltl Yellowhorn zvyšuje na 4-0. No, aby za chvilku jsme neslyšeli z tribun 10-10, ale Koltl Yellowhorn dlouho čekal na gol. Naposledy se trefil 29. listopadu. A je tu další gol, který dává Radek Číp. Radek Číp zvyšuje na 5-0. Dává svůj čtvrtý gol v sezóně, celkově 11. kanadský bod. No a s Gradcem to skutečně nevypadá dobře. A zůstane tady na hostování do konce letošní sezóny. Petr Pucher. Teď to trošku vypadá, jako kdyby domácí hráli přesilovou hru. No a teď postřele Šuláka a Tomáš Henekl chvilku nevěděl, kde je kotouč. Jiří Beroun. Tady je Patrik Novák. Umíršták. Jiří Beroun může vystřelit. No a nemířil vůbec špatně. Znovu do horního růžku. Ještě rána od modré čáry, Henekl neví, kde je kotouč, ten mu vypadl. Ještě tam byla příležitost na dorážku. Nakonec toho není gól, ale znovu zajímavý moment před brankou Gradcu. Štromajer, Ogr, Štromajer, teď už to má na střelu a Tomáš Fučík musel zasahovat. Branislav Rehuš může uklidnit hru. Co teď Kevin Mitchell, velký nápřah, nakonec ještě přihrává a Tomáš Fučík má kotouč pod svojí kontrolou. Velmi pěkný zákrok domácího golmana. Vteřinu před koncem druhé třetiny. Za kotoučem jde Podešva, Pucher. Ještě se tam ke kotouči dostal Jan Lattner, no a zkoušel zakončit velmi zajímavým způsobem. Nakonec hostujícího golmana nepřekonal. Na kotoučem pospíchá Cory Trivino a také Petr. A pozor, Tomáš Fučík si musí pohlídat pravou tyčku a udělal to velmi dobře. Zacpal tam ten prostor. Žem, který tam zkoušel dorážet, byl Daniel Natr. Stehlíková rána, která byla také zablokovaná, ještě Cory Trivino. Výborná přihrávka na Romana Tomase. Ten ještě zkusil kličku, ještě střela a teď je to gol. V
Branislav Rehuš dává šestý gol z Dojma v tomhle zápase. Roman Tomas ještě, ano, tady byl ten moment, kdy skutečně hosté to tam vypíchli z brankové čáry, ale pak přišla ještě ta dorážka. Němčtí mohou být velice spokojeni, nejen samozřejmě s tím výsledkem, ale i s předvedeným výkonem. Myslím si, že po taktické stránce to dnes domácí tým zvládl naprosto ideálně a dá se říct, že jste zopakovali to první vzájemné utkání, které jste vyhráli 4-1, a dnes to bylo ještě s vyšším gólovým rozdílem. Ano, dneska kluci odvedli skvělou práci, jak výtahný vstup vlastně do utkání byl dneska klíčový. Cléo TV, live broadcasting.